Ale prosím vás, oproti tomu, jak je ten seriál super, tak ten časopis je příšerný. Samozřejmě je to pro tu cílovou skupinu primární, čili holčičky 6 až 10 let. Jo, takže... Až 10, jo. No, možná. Ano, ale já jsem ještě 10, jo. Jako přemýšleli jsme, že bychom aspoň udělali workshop, že bychom se tady vymalovali svoji. To je princezna Celestie, to je taková. Tam byla i na tom plakátě, jestli jste viděli ten plakát dole, tak to je ta sama. A ten časopis jako už tady na té titulní stránce v tom velkém nápisu má chybu. Tam žádný polylet v tom seriálu nevystupuje. No. Ta země se jmenuje Equestrie a vlastně to takový hlavní město, kolem kterého se točí, se jmenuje Bonneville a to se to tam nějak smutali. Takže se můžete podívat, aspoň jak koníci vypadají. Já vám to poštu, prosím vás, není to moje, na to tady ještě není, ale ona sem přijde, taky to nezničte. Jako. Sice to koupila v levných knihách místo za 70 Kč za 30, ale šperky se nedostal, ale tak to podívat se můžete. Aby jsme trošku to mohlo tak nějak rozjeli, tak já... Poníky! A ještě víc lidí jako na vesu. Sedm, no základní je šestka, ona ta deset Celestie je trošku vedle. Celestie je taková kurva. Ona je tam hodná královna, tam žádný takový ten poškodný věc, jako říká na Boras, nejsou. Tam je všechno dokonalý. Tam byla tam jasně, ale pak je lepší. To je jako v podstatě ten plot, já bych dal úplně mimo. Tam jako ten plot slouží jenom k tomu, aby nám představili postavy, tak tam dají jako nějaký zázemí toho světa, nějaký legendy, ale nějakým k tomu se dostane všemu. Já mám jenom tady na začátek, pustím, kde to mám. Mám dobrý předmět. Vám pustím znělku toho seriálu. Kam jste se to dostal? Nemůže koukat, ale je to úplně naopak. I na Wikipedii najdete. Tento seriál je primárně určen pro děvčata 6 až 10 let. Překvapivě velký úspěch má u věkové skupiny muži 15 až 40. Je to na Wikipedii, to se musí věřit vždycky. No? Takže, Já jsem napsal jenom, proč muži sledují My Little Pony FEM. Protože se mi to tam nevyšlo, plný název by měl znít nějak asi takhle. Bez újmy a s radostí, to je důležitý. Ta komunita je fakt veliká a je úplně úžasná, jedna z nejlíp fungujících komunit, co v současné době kolem nějakého seriálu existuje, kterou se ale dostaneme později. Já... Počkej, nejste náhodou Martin z Lepiduchu. Já bych vám ukázal jednu věc. Našel jsem si schválně na internetových databázích, který sledují hodnocení od fanoušků, jak byly hodnoceny jiný projekty spojený s My Little Pony. Vlastně tenhle ten seriál je spojený se, myslím, nevím, koukal jsem na Wikipedii, asi čtvrtá generace Poníku, to je v současné době. A začalo to teda někdy v 80. letech. Ono tam ještě v toho seriálu z toho 86. já jsem koukal, že jsou vlastně jakoby dva díly, které jsou vyšly mimo už předtím, ale pak jsou vlastně zařazeny jako pilotní díly k tomu seriálu. A je to v podstatě jedno. Tak se to přibližně přečtěte, jo? Podívejte se, jak tam ty hodnocení jsou jako maximálně. Aha. Jako tady trošku, tady Princess Prominent jako nechápu ten rozdíl 32% u nás, 7,8. Nevím, čím to je. Ale teď se podíváme na to, jak je hodnocení My Little Pony Friendship is Magic. Jako je to málo, já to chápu, ale myslím, že z toho IMDb je to jako docela jasný. Tam je
Já jsem tam ještě ani na CSPD jsem ještě ani nehlasoval snad proto. A jako já zase takový magor do toho ještě nejsem, jsou mnohem větší jako magoři do toho. Ukažme si na ně. Za všechno může opět DJ Obelix, co si budeme říkat. Já nevím, jestli ho znáte, to je překladatel Glee, funguje tady už nějakou dobu, mezi námi sílísku nějaký. A opět jako stejně způsobil to, co budu tady přednášet večer zase. No, se když tak podívejte do programu, co to bude? Ne, pokračování. V podstatě ano, to je takový volný pokračování tady toho. Tak, on mi představil a všem, kdo byli na Kýberkonu, představil ten seriál. Proč to tak uspělo? Hlavní důvod je ten, že to je naprosto totálně roztomilý, ale ne takovým tím způsobem, že vám budou z toho padat zuby, krvácet oči, já nevím, praskat ušní dubínky, ale takovým způsobem, že je to fakt příjemný. Dobře se na to kouká, není to nic. Odpočinete si u toho hezky, je to všechno takový dokonalý, ale nevadí to. Ale proč je to tak dobrý? Člověk, který vlastně byl Haspem požádaný, aby vytvořil vzhled těch koníků a vlastně stál i za základní ideou toho seriálu, je paní ten seriál teda začal v roce 2010, momentálně teda běží druhá série, teď je asi nějaký pátý díl přibližně, vysílá to kabelová televize Hub a vytvářeno je to především ve Flashi. Proto ty starší vypadá nevím. Mně se tak jednoduchá, jako mně se to takhle to jednoduchý líbí, tady ten jednoduchý výtvarný styl, prostě. A ten plakát z toho komiku je úžasný. Jako omlouvám se, že je to tak malý, ale tak já jsem to tam nějak chtěl dostat. Takže ten hlavní člověk se za to všechno může. To je paní s jménem Lauren Faust. Dělala na Powerpuff Girls. Je to na tom poznat. Protože jako ten ona samozřejmě nevytvořila přímo ten výtvarný styl Powerpuff Girls, ale dost se pak na tom podílela. Takže jistý podobnosti v tom stylu toho kreslení určitě poznáte, ale hlavně je tam poznat, že k tomu přistupuje s určitým nadhledem, s určitým humorem, což právě umožňuje to, aby na to koukali normální lidi. Jak jsme všichni tady okolo? No tak dobře, já nejsem úplně normální, jo, ale tak... Dejme tomu... Jsi normální lidi jako my, že? Normální lidi jako my. Takže ona teda nám udělala návrh k tomu seriálu, návrh těch postav, scénář a režii, bylo to potom, už to samozřejmě dělali jiní lidi. A od druhé série je teda pouze consulting producer, ale co jsem tak slyšel za tím názory, tak kvalitativně to vůbec neklesá. Tak snad se to udrží. Tak. Teď se dostáváme k hlavním postavám. Já bych tady vysvětlil pár zákonitostí. Já nevím, jestli tak funguje ve všech světě těch koníků, já to zase tolik pak neznám. Ale máme tři druhy koníků. No, tři druhy, pozor. Tady vidíte, co to je, co to tak může být. Správně, jednorožec, hezky. Tady podle toho divného, no já nevím, to moc nepřipadá. Jako vojenský seznam. To připomíná takový ty hodiny, jak jsou na náměstí Svobody v Brně trošku. A důležitá věc je taky tohle z toho. Tomu se říká cutie mark. Podle toho každého toho koníka poznáte. Každý má jiný, tady vidíte jméno, Pajmec Marko, že jo, tak má takovou pěknou hvězdičku tady na zadku. Každý má jiný, až na výjimky. Jinak tohle cutie mark si zapamatujte, to je důležitý pojem, ještě se k tomu vrátíme. Takže tady vidíte Twilight Sparkle vlastně jakoby nejhlavnější z té šestice těch ústředních poníků. Je to strašná knihomolka, která nemá vůbec žádný kamarády, ale jednoho dne potká prostě těch dalších pět ponic a strašně se všechny zkamarádí. A friendship is magic a všechno vyřeší prostě. Díky tomu to všechno jede.